Ahoj, dobrý den. Já vás vítám u videa, ve kterém se podíváme na slovíčko make. Protože to slovíčko make je jedno z prvních, které se v angličtině učíme, ale ono má spoustu významů a já bych byla ráda, abyste si některé z nich naučili, protože je to důležité. Já se jmenuji Markéta, jste na kanále Chinglish, ve kterém se můžete učit spoustu věcí o angličtině a můžete se podívat, co všechno se tady nabízí, obzvlášť, když jste mírně až středně pokročilí, tak můžete z tohoto kanálu profitovat. Ale já bych byla ráda, abychom se vrhli na to slovíčko make. Já se teď zmenším a já bych byla ráda, abyste si vlastně řekli, jak chápete slovíčko make. Určitě jste si řekli něco jako dělat nebo vyrábět. A já jsem pro vás připravila takovouhle myšlenkovou mapu, na které je spoustu různých dalších případů, jak se to slovo používá. Prosím vás, neodcházejte, nebojte se toho, jde o to se učit. Takže první z nich je ten význam, který známe. To znamená slovíčko make ve smyslu něco vyrábět, něco dělat, ale jako vyrábět, jakože z toho máte nějaký výsledek. To znamená, synonymum k tomu make by bylo produce. Produce. P je taková pomůcka. Make a cake. Make a cake. Udělat nebo upéct nějakou buchtu nebo dort. Abyste věděli, abyste si to uměli rozlišit od toho do, kde vlastně u toho do jako dělat, je důraz na ten průběh, ale ne na ten výsledek. Další vzorová věta. Shall I make some tea? Shall I make some tea? Mám udělat čaj? Číslo 3. She makes her own clothes. She makes her own clothes. Ona si dělá nebo vyrábí vlastní oblečení. Poslední příklad. He works for a company that makes garden furniture. He works for a company that makes garden furniture. Takže on pracuje pro firmu, která vyrábí zahradní nábytek. A vrátíme se k našemu pavoukovi. Další velmi, velmi důležitý význam toho slova make, když ho spojím s tím, že make somebody do something, make somebody do something, znamená někoho k něčemu přinutit, anebo přimět, nebo donutit. Pozor na to. Je to vlastně poměrně silné slovo. Když řeknete she made me do it, she made me do it, tak to znamená, ona mě přinutila, nebo přiměla to udělat. Takže pozor na to. To slovíčko se tváří tak jako nenápadně. Make, to je přece něco vyrábět. Ale tady je to vlastně docela silný ten význam. Takže jiný způsob, jak vyjádřit to přinutit, je to force somebody. Force je opravdu hodně silné slovo. Druhá věc, kterou je potřeba zmínit, když říkáte to make somebody do, přimět někoho dělat něco, tak se to nepojí s to. Protože když máte dvě slovesa, tak byste je měli přepropojovat pomocí to, třeba I want to go, I need to sleep. Ale u toho make platí výjimka a to tu se tam nedává. To je jenom tak na okraj. A mám tady nějaké vzorové věty. I made him tidy his room. Možná pokud jste rodič, tak se vám tato věta určitě bude hodit. I made him tidy his room. Přinutil jsem ho nebo přiměl jsem ho uklidit si pokoj. Další věta. You can't make him do it if he doesn't want to. You can't make him do it if he doesn't want to. Nemůžeš ho přinutit nebo donutit ho to udělat, když nechce. A tady se make him do, že tam není to to, jak jsem zmiňovala. Už jsme měli význam produce, už jsme měli význam force a jak. Další význam slovíčka je cause, což je něco zapříčinit nebo způsobit. Je to vlastně hodně podobné, hodně to souvisí s tím předchozím významem toho
toho přinucení nebo toho donucení nebo toho, že někoho k něčemu přimějete. Tady vlastně jde o to, že vás nějaká věc přiměje. Takže byste mohli říct it made me laugh. It made me laugh. Rozesmálo mě to. Vlastně bychom jako přinutilo mě to k smíchu, takže rozesmálo mě to. Nebo byste mohli říct what made you do it? What made you do it? Co tě k tomu přimělo? Co tě přimělo k tomu, abys to udělal? Potom ten možná další význam je význam arrive, jako dorazit nebo něco stihnout. She made it to the airport just in time to catch the plane. Takže tady znamená to, she made it to the airport, stihla to na letiště akorát, aby stihla letadlo. Jo, takže she made it to the airport, stihla. My car is broken, so I can't make it. Mám rozbité auto, tak to nestihnu. Tak a jsme zpátky u pavouka, kde už se dostáváme k nějakým vazbám nebo frázím s tím slovesem. Tady bych ráda zmínila, že těch vazeb je strašně, strašně moc. To by bylo asi na možná i několik dalších videí, ale jsem vybrala dvě nebo tři, které jsou časté, které se vám mohou hodit a hlavně, abyste pochopili, že v takových frázích vlastně, že to existuje a že to mění význam. Takže se podíváme na frázu a slovesa. Těch s tím make překvapivě zase tolik není. A já jsem vybrala pouze dvě, protože není to pro nás zase tak důležité pro tohle video. Jenom tak na okraj frázové sloveso je sloveso, za které něco přidáte za ní předložku a ono vám změní význam. Frázová slovesa je pěkná věc, mám o nich tady nějaká videa, najdete v popisku i tady nahoře, takže se podívejte. To frázové sloveso s make je například make up. Make up znamená vymyslet si něco. Make up, vlastně když si dělá nějaká dáma make up, tak si vymýšlí nový obličej. Takže je to taková pomůcka, že to je něco nového. Vzorová věta. You made the story up. Ten příběh si vymyslel, nebo tu historku si vymyslel. Frázové sloveso s make je make it up to somebody. Make it up to somebody znamená někomu něco vynahradit. Třeba nemáte jeho čas a chcete mu to, že jste spolu nebyli, vynahradit později, tak v angličtině řeknete I will make it up to you when I come back. I will make it up to you when I come back. Vynahradím ti to, až se vrátím. Tak jak jsem říkala, frázový slovech je určitě víc. Mně nejde o to vás zahltit, jenom jde o to ukázat vám, jaké různé možnosti. A jsme zpátky u pavouka a jsme u frází. Phrases. Tak jsme vypsali jich pár. Fráze je vlastně něco, že vezmete nějaké sloveso a za něj přidáte cokoliv. Přídavné jméno, podstatné jméno a vytvoří vám to nějakou frázi. Make sure, ujistit se. Je to velmi časté v angličtině. Make sure the door is locked. Ujisti se, že jsou dveře zavřené. To se opravdu hodně používá. Make sure. Další vazbička, dost častá, určitě si ji zapamatujte. Make up your mind. Make up your mind znamená rozmyslet si něco. I haven't made up my mind yet. Ještě jsem si to nerozmyslel. I haven't made up my mind yet. Třetí jednoduchá vazba, ale třeba byste si mohli znamenat, že to znamená něco jiného. A ta vazba zní make your bed. Make your bed. Neznamená, že si tu postel vyrábíte, ale znamená, že si tu postel stelete. Ustlat si postel. Jo, takže he makes his bed in the morning. On si ráno stele. He makes his bed in the morning. Díme se k pavoukovi. Tam už toho tolik nezbývá. A zbývá nám tam jenom to, abychom se také uvědomovali,
že existuje i jiné slovíčko pro dělat. To jiné slovíčko pro dělat zní do, do, a u něj je spíš důraz na ten proces, na tu činnost, na to, že se něco děje a že se něco dělá. Zatímco to make má důraz na ten výsledek. A já bych vám doporučila, aby třeba od teď, když se začnete setkávat s tím slovíčkem make anebo do, abyste si všímali, kde má jaké z těch slovíček být. Jsou určité situace, kdy má být make, jsou určité situace, kdy má být do, a ne vždycky to má logiku. Proto je dobré si to zapamatovat a soustředit se na to. Pokud byste chtěli na tohle téma video, napište mi, já vám ho velmi ráda udělám. Příklad se říká make a mistake, udělat chybu, make a mistake, anebo zase do homework, dělat úkol. To je jenom tak, co mě teď napadlo. A poslední význam slova make, protože tady už to není sloveso, ale podstatné jméno, noun, je to vlastně slovo, které znamená značka. Make of the car je značka auta. Většinou se to opravdu používá jenom u nějakých výrobků anebo speciálně u aut. Jinak značka je brand. Asi všechno, co pro vás dneska mám. Já bych byla ráda, nebo doporučuji vám, abyste se hlavně podívali na tu levou stranu, na to, že to make má význam někoho donutit. Make somebody do something. A také, že to je ten nějaká ta příčina. What made you do it? To jsou velmi důležité významy toho slova, nezapomeňte na ně. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud byste chtěli nějaké podobné video, dejte mi vědět, jestli vám, jak se vám tohle líbilo, jak vám vyhovuje ta webkamera, jak vám vyhovuje pavou. Já vás opět uvidím u nějakého dalšího videa. Bye bye, thanks for watching.